Ty jsi tak hrozně línej prostě, ani ten klik už neuděláš. Jo. Je jeden normální prokér, to nejsou tě před těma dníma si určitě udělat. Chybí. Super, a teď jdem tam. Když se kouří z komína, tak se kouří z komína. Vyštěcháte ho mlesáku. Víte, kam máte jít dál? Červený hrádek. Ne. To je ten zámek. Ne. Ty máte tu mapu jednu. Tady. Ne. Počkej, kde jsme tady? Tam, kde je napsáno, jsme tady. A bude tam. U nějaký tisíce? To jste si měnili boty. Ale ještě jsme nenaplnili tu studánku. Tady je zápisník, můžu se tam podepsat? Ne. Tam se jenom koškáře. Co to je? Dejte to opičák. Opa, ty tam seš? Jo, fajn. A můžem si něco vyměnit? Můžete, můžete to být vždycky ve stejný nebo větší ale hodnotě, to, co tam dáváte. Není. Myslíš, že je to ve stejný hodnotě? Já fakt jen jsme. A to se nám volí. A ten travel pak byste museli dát do jiný kešky. Městečko Parmo spí. A teď se probudějí ty tři mafiáni. A vyberou si nějakou svoji oběť. Dohodněte se spolu a ukažte na jednoho. Jo. Takže jste se všichni dohodli. Tak, teďka městečko polevo tím. Mafiáni do taky spát. A probouzí se Katány. Tak, ukáže na nějakou... Katány jde k spánku a probouzí se městečko Palermo celý, ale rána se nedožil a neprobouzí se tady bohužel Filip. Byl zamordován jako nejmladší oběť. Byl to nejmladší syn policistické rodiny. Katány brečí díky tomu, avšak nezdává se. Protože místní policie se domnívá a dává najevo, že už ví. Nečekaně neposlouchá. Jakou hudbu poslouchá? Pa, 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 pa. Ne, jaký žánr hudební poslouchá? Rock'n'roll. Posloucháš rock'n'roll? Ne, píte vody, píte jednou vodu. Tady nám trošku někdo kecá. Folka rock'n'roll je velmi velký rozdíl. Tak, to dá obvinění. No jo, já už jsem. Já si myslím, že to je Korbič, protože jsem ho viděla, jak šel za bráchou. Podle mě je to... Já mám bráchu Anglii, kámo. Krba, je mrtvá. Tak mafiáni se nějak moc asi nedohodli, protože zabili dalšího mafiána. Jupi! Bude v pravé poledne vpleten do kola. A teď poslední. A zkušen na strném. Umíš francouzsky? Umíš francouzsky? To nemáš opakovat, to je otázka. Ne. No. Když jakoby se chcete strefit na hlavu, ale což nebudete dělat teda, jo? To nebudete dělat, na hlavu se mířit nebude.